Takže zdravím lidi, dneska tady zase jsme u Final Shot Battles Guard a mně se za kamerou stala jedna hodně luxusní věc. Jsem otevíral kešky za 30 000 goldů, což jsem otevíral 50 kejsek za ty 3 000. A to je dvě pěkný zbraně, které jsem vždycky chtěl. Hned vám ukážu, je taková snajpka, která je lepší než AVP. Vypadá i líp a mně spadla ta snajpka ve flyer a péčková. Jsem i tak prostě z ní hodně rád. Určitě si ji vymaxuju. To bude určitě vymaxovaná. To vím hodně jako jistě. Ta bude prostě vymaxovaná a basta. Dneska bude 3minutový video, což se vám omlouvám, ale prostě jenom tak asi. A dneska se hodně těším, vám jenom ukážu zbraň, když tak ještě něco uděláme, tak já tady na začátku moji postavu a hned co pro ní vidíte. Ale potom prostě rád. Sniperka, úplně nádherná, lepší než AVP, takže jsem hodně rád. Fakt jsem hodně nadšenej, takže snátka úplně luxus. Hned si jdu ještě upgradenout. Tohle fakt hodně budu vylepšovat. Je skoro pěkná jako AVP, což úplně strašně pro mě dobrý. A dostal jsem ještě lepší knife, které jsem taky hodně chtěl. Jenom Dčko, ale no což, je hodně taky pěkný. A je i lepší skoro než líp vypadá, takže to je taky hodně upgradeovat. A to je teda vše. Pokud se vám líbí, dát like, či koment a uvidíme se teda v dalšího videa. Protože já už prostě na dalším vlogu, tak to nezdržoval. Takže teda pro to video to bude vše. Pokud se mi líbilo, dát like. Určitě mě napište, jak se vám líbí snajperka, pokud se vám vůbec líbí. A mně se to jako hodně líbí. Můžeme se ještě jít kouknout, kolik by třeba stálo věcí. Ale tohle teda už bude pro dnešek vše. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau, čus.